tady hodně emocí a je to opravdový, protože taková ta naše politika těch 10 let je. A já bych chtěl popřát Pirátům, lidem, co nás podporujou, aby jsme na sobě pracovali a tu změnu do té politiky přinesli a aby jsme měli před sebou dalších 10, 20 let nebytí v politice, ale kvalitní práce, aby se ta změna skutečně stala, protože takový jsou Piráti a já osobně bych v těch minulých 10 letech nic neměnil a jsem rád za každého, kdo se do toho dal od začátku s náma i za ty lidi, co se přidali na té naší společné cestě. Zdravím.